Vítám vás u sledování Veselského magazínu, milí diváci. Letní prázdniny ve Veselí odstartovaly aktivitami na koupališti. Děti se tady mohly například zapojit do vodního fotbalu, plážového volejbalu nebo se podívat na ukázky vodního modelářství. Celý program posetmění završilo letní kino na vodě. V duchu letních sportů probíhalo páteční odpoledne na Veselském koupališti, kde místní kulturní centrum uspořádalo už tradiční vítání letních prázdnin. A protože programu přálo taky počasí, děti si mohly zaplavat, vyzkoušet tobogány, zahrát volejbal, fotbal nebo se podívat na vodní modelářství. Program byl takový, řekněme, bohatý na to, aby si opravdu děti mohly užít toho letního, řekněme, koupališního programu. Která disciplína nebo atrakce tady se ti dneska líbí nejvíc? Co ti nejvíc baví? No, asi nejvíc tobogán. A proč máš ráda trošku nebezpečí? Ne, ty zatáčky, no a prostě, no, asi jo. Dovednosti předvedli taky členové modelářského klubu místní církevní základní školy pod vedením pana Kostelanského, kteří byli letos úspěšní na mistrovství České republiky. Na léto chystá Veselské kulturní centrum pro děti aktivity, kterými chce oživit jiná méně známá zákoutí města. Tak my vlastně každý měsíc pořádáme vždycky v jiném koutě města takzvané hrátky, s tím, že je to vždycky doprovázené nějakým programem pro děti, nějakým divadlem, nějakými aktivitami, tvůrčími dílnami a podobně. Tím se snažíme oživit i jiné zákoutí města, než jenom centrum. Děti se mohou taky těšit na program spojený s festivalem Svátek bláznů anebo na sportovní turnaje v areálu Veselského koupaliště. Město se může pyšnit nadějnými modeláři. Honza Kolář a Martin Hanáček totiž přivezli z volného žákovského mistrovství České republiky zlatou medaili. Klukům k úspěchům gratulovali také představitelé města. Starosta Miloš Kozumplík s místostarostou Petrem Kolářem přijali na radnici nadějné modeláře z místní církevní základní školy, kteří navštěvují modelářský kroužek. Všichni si společně povídali o nedávných úspěších. Kluci totiž z volného žákovského mistrovství České republiky lodních modelářů přivezli nejednu medaili. Jsou neskutečně šikovní, až jsem z toho překvapen. Lodní modelářství je krásné o to, že s lodičkou, když ji postaví, může uspět i začáteční. Což například neplatí o leteckých modelářích, kde přece jenom k úspěchům cesta trvá poněkud déle, protože tam je potřeba získat větší praxi. Tady je to o šikovnosti toho člověka a skutečně může zvítězit i začátečník, co se potvrdilo. Modelářský kroužek funguje pod záštitou církevní základní školy už 9. rokem. Kluci jsou teprve začátečníci, ale přesto se jim daří. Ze soutěže si první místo přivezl Honza Kolář a Martin Hanáček, kteří se ve své kategorii stali mistry republiky. Já jsem byl v kategorii žetky, to jsou 1,5 metru lodě velké. Já jsem teď tuto ještě nestavěl, akorát jsem ji opravoval, ale budeme je taky stavět. Od začátku školního roku navštěvuje modelářský kroužek taky Martin, kterého zase pro změnu baví rychlostní modely. No tak určitě je potřeba trpělivost, vytrvalost a třeba i dobré oči, aby jsme mohli dobře mířit na ty bojky. Kluci se svému koníčku chtějí věnovat i nadále a své dovednosti pořád zdokonalovat. Kluci jsou neskuteční, protože velmi mě tato generace nová mě strašně honí, protože oni by tam trávili každé odpoledne, což je nad moje časové možnosti. Takže v zimě jsme třeba chodili pondělí, středa a někdy čtvrtek a průměrně jsme tam byli 4 hodiny odpoledne ve školních dílnách. Mladí modeláři se už teď orientují ve výkresu, umí si rozplánovat práci, správně zvolit materiál, který pak ořezávají, lepí a natírají. Už na začátku září je čekají další závody, takzvaný Moravský pohár v Třebíči a pak v Třinci. Komediant, klaun a kejklíř Vojta Vrtek byl hlavním lákadlem hrátek, které se tentokrát odehrávaly v Milokošti. Veselské kulturní centrum s tímto cyklem objíždí v průběhu léta různé části města. Děti z Milokošti, ale i z celého Veselí nad Moravou si mohli užít hodně zábavy na hrátkách, které se konaly u zdejších tenisových kurtů. Připravena pro ně byla spousta dovednostních aktivit, her, soutěží a tvořivých dílen. Děti mohou si jednak něco sami vyrobit a nebo se tady zabavit, zahrát si fotbal, zaházet si, nebo je tady celá řada potom dalších doprovodných aktivit. Nejen malí caparti čekali na hlavní bod programu, pohádku v podání komedianta a kejklíře Vojty Vrtka. Ten je ve Veselí nad Moravou pravidelným hostem. Vojta Vrtek to už je takový matador toho kejklířského divadla, vlastně pochází původně
z jižních Čech, ale víceméně putuje se svojí dodávkou a v těch letních měsících ho opravdu můžeme potkat na různých místech. Jo, ten, kdo to spadnul. Jo, to byl Luigi. Bacha, ne, počkejte, Luigi ho mám. Stůj. Tohle byla velká cirkusová pohádka. Je to vlastně na motivy starých českých pohádkových příběhů, akorát je to uchopený jakoby cirkusově žonglérsky, protože jezdím hodně co by žonglér. Hrádky na různých místech města jsou součástí programu Veselského kulturního léta. Letos je zdejší kulturní centrum připravilo po třetí. Další pokračování se bude konat 13. srpna, kdy se na ně mohou těšit děti v místní části Zarazice. Veselský magazín sice končí, ale vysílání televize TVS pokračuje a my budeme rádi, když zůstanete s námi.